Zdar, jsem Easy. Připravila jsem si pro vás novou sérii o společenských místnostech. Videí bude celkem 5. Ptáte se, proč 5, když kole jsou pouze 4? Máme tady sice Zmiozel, Havraspár, Mrzimor a Nebelvír, ale ještě k tomu máme naší kolej, což je Chapadlák. Proto bude 5 videí. Dneska teda začneme s Zmiozelem. A je to kvůli tomu, že do této koleje patřím. Ale nebojte, nebudu žádné koleji dávat přednost, ani nějak hanit a nic podobného, protože si myslím, že každá kolej má v sobě něco špatného, ale i správného. Tak teda Zmiozel. Jak moc dobře víme, tak naším kolejním zvířetem je had. Naším kolejním duchem je krvavý baron. Přemýšlela jsem, proč zrovna krvavý baron a proč se mu tak říká. A je to kvůli tomu, že kdysi dávno miloval šedou dámu. Ano, říká vám to něco? Přesně tak, šedá dáma je z Havraspáru a je to jejich kolejní duch. Krvavý baron miloval šedou dámu, jenže ji zavraždil a potom pro něj trest byl, že se musel stát duchem a tím pádem je odmítán od šedé dámy i po smrti. To je úplně hrozný, když máte takovýhle osud. Abych se dostala dál. Našimi barvami je tedy zelená a stříbrná. Když se podíváme na tenhle obrázek z Pottermore, jak vypadá naše kolej, tak je naše kolej hodně ponurá a působí takovým hodně děsivým dojmem, což je na jednu stranu hezký, ale na druhou mi připadá, že ta útulnost trochu vymizela. Ale opak je pravdou, protože ložnice jsou naprosto grandiózní. Četla jsem na Pottermore, že jsou tam i nějaké starodávné sloupky u těch postelí, které jsou krásně vyřezávané. Máme hedvábné zelené závěsy, povlečení tak máme stříbrné. Já si myslím, že to je naprosto luxusní a musí to tam vypadat naprosto kouzelně. Další super věc je, že společenská místnost Zmiozelu tak se nachází ve sklepení a jde se tam buď nějakým obrazem, anebo se tam chodí nějakou zdí, kterou se projde, když se řekne heslo. Tady to bohužel jsem nedohledala asi nějak řádně, nebo nevím, protože se zdroje vždycky tak jako rozdvojujou, ale uvidíme, kde nakonec bude nějaká pravda. Kdybych na to přišla, tak vám to určitě napíšu dolů do komentářů. Další zajímavostí je, že všechny okna, které máme teda ve společenské místnosti, ve sklepení, tak nemůžou přece vést ven na denní světlo, ale vedou do jezera. Je to šílený, ale za okny se nám můžou prohánět děsovci, různé jezerní potvory, možná i jezerní lidé. Já si nedokážu představit, že bych seděla u ohně ve společenské místnosti a najednou by připlaval jezerní člověk a začal by na mě ťukat na okno. To je jako když bydlíte v 5. patře v paneláku a najednou by tam přišel nějaký člověk a zaklepal by vám na okno. To je šílený. Ale myslím, že na druhou stranu ta má pořád takovou tu tajemnou sílu. Zdi ve společenské místnosti tak jsou posité tapisériemi, na kterých jsou zobrazeni zmiozelští hrdinové, což musí být taky super, určitě bych chtěla všechny vidět. A ze stropu tam visí stříbrné lucerny, což už taky znázorňuje vlastně ta fotografie z Pottermoru naší koleje. A když prej usínáte v tom krásném stříbrném povlečení s těma hervábnýma zelenýma závěsama kolem postele, tak slyšíte šplouchání jezera a je to takový ASMR před spaním, takže vlastně už ve Zmiozelu byli mnohem napřed, než se to začalo natáčet na YouTube. Zajímavostí je, že heslo do společenské místnosti Zmiozelu tak se mění každé 2 týdny. A taky se říká, že 7 staletí se nikdo z cizí koleje do Zmiozelu nedostal. Ale my moc dobře víme, že ve 2. díle Harryho Pottera se pomocí mnoholičného lektvaru Harry s Ronem dostali do jejich zmiozelské místnosti, protože se proměnili v kreba s Goylem a chtěli z Malfoje vytáhnout, jestli náhodou není Zmiozelův dědic. A my moc dobře víme, že Malfoy s tím absolutně neměl nic společného. Teda až na jeho tatínka. Ale to vy moc dobře víte. Dolů do komentářů mi určitě napište, na kterou další kolej byste chtěli video. A nebojte, budou všechny, jenom nevím, která bude dřív a která bude později. Jestli se vám video líbilo, nebo jste tam našli nějakou novou informaci, tak mi tam určitě hoďte like, nezapomeňte video sdílet mezi všechny mudly, ať se pěkně rozrůstáme a já se budu těšit u dalšího videa.